Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z World of Tanks. Takže máme tu banánovou bitvu se standard Bčkem. Bohužel byly teďka nějaké technické problémy, takže občas se stane, že se to na chvíli zastaví, ale to nevadí. Takže si to užijte, tuhle banánovou super. Up and Adam. Nádherná střela. Nejdřív ta první, pak ta druhá. Super. Takže další výborná střela do pade TPčka a znovu pak do pade TPčka, dorážka, výborně, krásná střela. Got him. Tady velice přálo teďka RNG té Artyně, protože ta první střela ta jako měla platit okamžitě, ta druhá trošku uhla, ale ta třetí to krásně dorazila. Opravdu krásně to dorazila ta třetí. A máme tu výbornou střelu. První střela do 277 poškozená munice a nejspíš pás. A druhá střela zásah munice a výbuch.
jelikož má 2772 minimální pancíř a boční pláty jsou stejně papírové jako u standard Bčka, tak krásný rozstřel, musím zatleskat. Fakt výborná střela, Varane. To byla fakt, ta už taková už dlouho neudělá. Ready to fire. Opponent is damaged. I can't see the target. Krásná střela. Dvě krásné střely do E4. Fakt parádní střely a i ten pás. Si se teďka dostal banán zásah od E3 Golden, ale je to zvláštní. Standard Bčko je strašně papírový tank. A i když to bylo Golden, tak žádný kritický zásah. Evidentně ta E3, co do něj střela ten Golden, nemá perk na poškozování těch modulů. Protože ten perk se fakt hodí na tady těchto tancích. Krásná střela do E3, pás, prostě nemůže se teď ani hnout, je snadnej cíl, krásné dokončení celkové hry. Tak a to je vše lidi, uvidíme se u dalšího videa s dalším střílením ve hře World of Tanks. Tak se mějte lidi, ale ta munice banáne opravdu suprové, takže znovu zatleskám. Tak ahojte lidi a uvidíme se u dalšího videa z World of Tanks.